Právě se vracím na radu od prezidenta republiky. Tak to museli větrat tedy. Dnes ráno jsem panu prezidentu republiky přinesl štrůdl. Podal návrh. Jo, návrh. Na přijetí demise ministrů komunistické strany, kteří odstoupili 20. února tohoto roku. No, počkej. A současně jsem panu prezidentu navrhl seznam. Ty vole, je to tady. Osob. Čeho? Osob. Zkusit to ještě jednou, brouku. No. Osob, který mi má býti vláda doplněna a rekonstruována. No to je kokta. Mohu vám sdělit? Tak už se vydoj k lému. No. Že pan prezident všechny mé návrhy přesně tak, jak byly podány. No to snad ne. Nepovídej, že tě s tím Beneš nevyrazil. Fial. Co? Fial. Cože? Fial. Kecáš. Fial. Stráči.
patřím sám. Příliš idealismus.